člověk čte Bibli, tak jim mnohdy nerozumí. Ale to, čemu rozumíme všichni, je, co říká Pavel o lásce. Že jaká je láska? Láska je dobrotivá, nezávidí. Nic zlého nečiní, dobře činí. A nedělá, co se nepatří. Zapomíná, když někdo ublíží. Má zármutek láska, když se dělá něco špatného. Ale raduje se, když lidé žijí podle pravdy. Všechno omlouvá, všemu věří. Nikdy nad ničím nezoufá. Láska všechno vydrží. Láska nikdy nepřestává. A nakonec skončí apoštol těmi slovy. A tak zůstává víra, naděje a láska. Ale největší z té trojice je láska. Bez lásky by jsme tu dneska nebyli ani my. Odevzdávám se tobě, Kristýnko, a přijímám tě za manželku. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost a že tě nikdy neopustím. Že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu, jak mi pomáhá Bůh. Amen. Já, Kristýna, odevzdávám se tobě, Ladislave, a přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. Co Bůh spojil, ať člověk nerozlučuje. Ať Bůh požehnal i toho stany, tenhle si vzájemně chcete předat jako znamení své věrnosti a lásky. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen.
prosme za naše zemřelé, zvláště za maminku pana ženicha, paní Slávku Veselou. Podleme se za tyto manželé spojené posvátnou smlouvu a jim dám hojnost svého požehnání, aby je vždy spojovala také opravdu. Klíček od Láďova bytu. Nerozmyslela si to, já bych to ještě vyzkoušela. Ne, už ne. Fakt ne, jo. Fakt ne, už jeho nedáš, víš. Možná kuči, ne? Tak to jsem ráda. Tak hodně štěstí. Lonely riverside.